videa, ne videa, vlogu, a v dnešním vlogu si ukážeme, že už konečně sekáme, takže sekání pro první sekání v roce 2026. My tadyhle jdeme teďkom s Casem, za mnou je Mega 25, Čína praváček, a tam pak stojí, nevím, jestli to uvidíte, ale počkejte, ještě musím poplet, prčit, to pindi, musím ještě poplet. Tamhle, jestli vidíte jakou malinkou tečku, tak tam stojí Zetor 12441 a autovlek zelený a odsekáme, počkat, tam se najít poplet. A tamhle sekáme, kde, kam jsem vyschoval? Počkej, já musím tamhle najít. A tamhle sekáme, počkej, tamhle sekáme s tukánem 550, tak hlavně dávejte lajky a odběry a my můžeme na video. Jo, prostě jdem sekat, jdu za ním, ať když jste měl to, kdyby měl to, takhle pár, může vysypat. Koukám, že nedělá, takže to takový protáč. Dávejte ty lajky a odběry do pídy, ať to chceme co nejvíc do pídy. A tady jsem taky mohou věc na svět na pole, nevadí. Tady bych to nezapřel. Se koukneme, kde jsme na poli. Kde jsme, tak, kde jsme. Točíme takový ty trendy. No jo, to je mašina. Já si tě jako dám čátek. A koukejte se na to mašinu asi. Tyhle auta zase trám, tak to myslel jsem, že nemají tady první sypání do téhle vlečky od pšenice, to jsme neseli. Bez střepky, jsme na tomhle pole, jo, jsme na tomhle pole. to nabitý prostě.
to budu vozit, ale tady nevím, kde jsou ty. No teď konce pak parádí. Tak na 15 cm. Postavím to takhle takhle. No, takže... počkat. Takhle, tak... Teď to tady takhle nechám chvíli. Tady chvíli nechám je a nechám toto, protože počítáte. No tak, to se moje málo nechme. Tam dáme třeba... Já nevím, kolik jsem dával soubratí, ale myslím, že jdem do toho, jdem do toho, počkej, jak se tomu říká, teď nevím. Do Zeteru. Start, 3, 2, na teď. Zase jsem to udělal bez toho. A už tam stojí. No to je fakt. Wow. No ne. To vypadá, to objíždí. Aha. To je dobrý. No ale tomu to už se nevyhne. To je taky hloupé. To je hloupé. Tomuhle se vyhnu, ale tomuhle už se nevyhnu.
je jedno na tomhle poli, kde budu. Tohle pole mi nevadí, kde budu ty řádky, protože protože tam mám taky 70%. No, takže zase nastartuje. No, ten má takový divný systém. Jo, já takhle to na okno. Tady zase nejde to konce. No, tadyhle nejde to. Já si mám ten soundcheck lidi. Ocelová. To není vlastně první letošní čekání. To už tam máme velká akce. Nebo čtyři. Nebo to není první. Máte 9. Je to ne, počkej. Není to jako, je to první letošní skání, ale není to první pole. Takhle jsem to říct, ale jako to první letošní pole. Je to první letošní sekání, ale ne první pole, tohle je to třetí. To víc asi, protože víc asi třetí pole. Tadyhle 9 tunka, tadyhle hozená, to nepoužíváme. Tadyhle je prostě hala, co jsem tam potřeboval na to, na žoky. Tadyhle krabičky. A tadyhle je ta obrovská hala, kam to vozíme. Tadyhle a 7 ve středku. Jaj. Jsem se zase. Ukážu si majáčky. Tadyhle 9 tunky 3. Tadyhle jaká? Plakoňák. Počkej, jak se tady vytočí. Takže tadyhle balíky. Možná tenhle balík, jestli to tak. To nejde. Tadyhle balíky, tadyhle opavský návěs a tadyhle je tadyhle to nahrnuje. A já nevím, jak se tady vytočím. Ne, počkej, a jo.
na ten opavák. Já jsem to možná dole. No ne možná, určitě. No takže určitě kámo ten opavák dneska letí už vole pryč z haly. Já bych to tam někam poslal. Asi tadyhle já nevím, kam to mám sypat ani. Tamhle do rohu to budu, já nevím. Budu to sypat do rohu, no. Prostě. No. Tady to nemám plný. Nemám jsem něco vysypal. A už teď to vysypám konečně. A dobrý. No, kluby. Otevřít ty už dveře se. No, jako už to tady máme třeba dost. Mám to tadyhle budu nahrnovat. Super. Uvidíme, jestli to bude v dnešním videu. Jo, a tadyhle jsem vám zapomněl ukázat, že máme Gembridge. Zase mé legendární, s tou jsem tahal, už tam nebaličovat. Topová. Nějaký barkantiny. Jsou dobrý věci. Maniťáka, ale máme. Počkat, kde máme? Maniťáka máme. Ale s balíkovačem. Takže tak. Nevím, já si tadyhle tohle udělám takhle. Jo, má to plný, jo. Proč tak skáču? No, takže... A doufám, že se vám tohle video bude líbit. Teďkon bych to měl asi... Teď to udělám asi delší a stejnak to udělám tak 30 minutový video. A bude to natáčet 40 minut. To budu natáčet 40 minut a bude to tak 30 minutový videjko. A napište mi do komentáře, jestli bych třeba natočit, tak se dám v realitě. To než se dá v realitě. To je docela dobrý, ale nevím, jestli to se Stáčil, super. Nevím proč, ale se mi vůbec nápad. Když mi vůbec chce vysypat. Teď se bude stáčit. Pojď. Pojď za jízdu. No, co to udělal? Takovou počku. Ne, tady máš to. Jo, tak aspoň to nekladeš. Ne, říkám ty demente. Kámo, já bych to tak domátil. Ty sloupy už mě tady začají srázet. Kámo, fakt tohle bude, já nevím, to nemá smysl natáčet tohle, protože já už to je úplně kámo, na tohle video možná si
tohle kámo nebudu mít z toho dělat manipulaci, kámo, to bych je úplně křivě. No. No, tam nebylo. Kam jede, bro? Co to je? Tak kámo, bro jede úplně kam při. No. No. Bolí mi záda. No jo, no. No. Tohle video se pomalu bude blížit ke konci, já to teďko počkám do 30 minut, 30 minutový video vám teďko zatím bude stačit. Já to fakt delší, ale teďko to musí stačit. Proti Kejsáru. Stůj už. No, takže. Tak šel ten. Kde je ten kombajn? Tam. Tak se jdeme ještě na poslední svíz do kombajnu. A budeme chvilinku sekat. Lidi, kam jede kombajn? Kam jede kombajn? Moc. Co to je? Kam bro je? A bro je kam pryč.